Tak. Dovolte, abych vás přivítal na 16. jednání zastupitelstva města. Tady. Ano. Já jenom, jestli mohu namluvit paní Petru Poleškovou, bude mít tak 500 minut spodit, jestli to je možná počítat. Nebudeme rozhodovat o žádných mimořádných otázkách, věřím, že do toho přijde. Do té doby. Pane tajemníku, jaký je stav? Kolik je lidí přítomno? No, je teda 14. 14 občanů je přítomno. Čili jsme nesnášení? Zastupitelů, správný dosud. Přečtu vám zatím, než se nám sejdou další návrh programu jednání. Bod číslo 1. Úprava rozpočtu 2/2017. 2. Název nové ulice. 3. Schválení investičního záměru dotace na úpravy válečných domů. 4. Jmenování zástupců města na valnou hromadu VKN akciová společnost. 5. Dotace na automobil pečovatelské služby. 6. Zpráva kontrolního výboru. 7. Usnesení zastupitelstva města 164/2015, což znamená informace o dotacích získaných městem a informace o strategickém plánu. 8. Dar pozemku pod komunikacemi. 9. Žádost občanů o výjimku ze zákazu parkování na silniční vegetaci. No, to nešťastně napsané na silniční vegetaci, na vegetaci pásové ve silnice. 10. Výkup nemovitostí číslo popisné 81 a 77 Lipčice nad Vltavou. 11. Revitalizace Lipčického náměstí. 12. Lipčické noviny. A bod číslo 13. Různé. Neobdrželi jsme žádné návrhy na doplnění programu jednání, takže kdo je pro přijetí? Já bych ještě poprosila, že bychom začali klasicky orgány dnešní a tak dále a pak ten program. Tak. Oznamuji vám, že pan Eduard Hromada designoval funkci zastupitele z pracovních důvodů. A my jsme oslovili tak, jak jsme podle zákona byli příslušní. Další, kteří jsou na řadě právě v nástupu do zastupitelské funkce. Další po Eduardu Hromadovi je paní inženýrka Jahodová, která písemně odmítla z pracovních důvodů. Poté jsme oslovili dalšího, čím už byl pan Josef Nováček. Pan Nováček neodmítl, takže já bych přistoupil k důležité věci, a to je slib zastupitel. Slib zastupitelstva bych vám přečetl. Zastupitel. Dne 6. Tak, rada nám dodala, počkejte, já se podporím. Slib zní, slibuji věrnost České republice, slibuji na svou čest a svědomí, že svoji funkci budu vykonávat svědomitě v zájmu města a jeho občanů a řídit se ústavou a zákony České republiky. Nyní vyzývám pana Josefa Nováčka, aby pronesení formulace slibuji, aby podepsal na připraveném aktu. To slibuji. Takže, dnes máme děkuji. Je potřeba říct, že pan Josef Nováček splnil svůj zastupitel bez výhrad. Přistoupíme k volbě pracovních orgánů. Současně zpětně pan Eduard Hromada rezignoval.